Tak co, sobota, vyspaní? Dělám si srandu. Hej, já jsem úplně dneska nabuzená, já nevím, v kolik jsme šli spát, tak nějak po půlnoci, já jsem usla až okolo 2, protože jsem se ještě dívala na seriál, všechno jsem stihla. Potom vlastně v 6 jsem byla vzhůru, takže tak nějak jako už funguju. S tím, že dneska to chci dojet. Jo, chci to dohrát. Doufám, že když dám pokračovat, tak mi nahraje poslední, co jsem měla pozici, protože ještě teďka, když jsem začala streamovat, no samozřejmě, že nenahrál kur domácí, ale já jsem si tady neukládala. Já už jsem hrála dneska, halo. No, v každém případě stalo se to, ale nevadí, já vám to ukážu. Myslela jsem si, že ne, ale tak vám ukážu všechno, co jsem zjistila, jo, prosím pěkně. Tak, vrátíme se na povrch. Jak jsem šla k tomu ještě rovit, tak to dělat teda nebudu. Mám tady teda já nějaký bug, nevím, jestli se to děje i někde jinde. V každém případě je to nemilé, protože ho nemůžu porazit, on vždycky zaleze za stěnu a já ho nedostanu. Hej, ahoj, jak se máme, Andro? Teda, trojko, jak se máš, trojko? Takže tak, s tím, že bacha, ještě jsem to tady prolezla, stihla jsem dát i pokr, nevím, neuložilo se mi to a taky jsem si všimla, že mám něco s pozicema, respektive synchronizace Xbox 360. Protože když si dám načíst, tak já jsem přepsala včera, jste si mohli všimnout, teďka už jsme ve 3. kapitole, veškerý Vergen. A tady ho najednou mám. A je to něco prostě hrozného, jo? My už jsme byli úplně jinde dál, nevadí, ale co vám chci ukázat a co je podle mě jako strašně důležité, tak jasně, tady je taky tabulka, je tady jeden takový přerostlý chlap, ta kamera se fakt se mnou asi hýbe do hajzlu. Je tady jeden přerostlý chlap, co se týče, jako kdyby... hej, čau Marťo, jak se máme? Co se týče páky, ale na toho bacha, protože toho můžete Hej, já jsem ten náklad ale včera brala a vy to můžete vidět na YouTube. Můžete ho načít z toho, že podvádí, což jako, že on opravdu podvádí. Ale dobré, neřešíme, jela jsem dál. Ale co je velice důležité, a na to jsem narazila úplně náhodou. Jasně, tady jsou čarodějové, tady se nikam jinam nedostanete. Já nevím teďka, jestli doprava nebo doleva, co vám dřív ukážu, ale dobře, nejdřív jdeme doprava. Tady... Já ani nemám tu... Já ani nemám tu brnění normálně. Našla jsem toho hodně, ale bacha, tady jsou chrlitě. To jste mohli vidět i včera a dokonce... Oni tady nejsou najednou. No, hurá! A dokonce jsem včera, nebo respektive dneska po ránu, než jsem to zapla stream, tak jsem rozluštila tady ty runy. Asi tak na popáté, ale nevadí, dala jsem to. Tím, že měly by tu být 3-4 takové místnosti v této oblasti, v tom Lokmune, nebo jak se to jmenuje. Takže tak. A... Jako dá se to, ale nevím, nebudu to ruštit, nepřijde mi to, aspoň tady z mého hlediska nějak logické, ale ukážu vám aspoň jednu. Vždycky tu jsou jako kdyby nějaké poklady, nějaké věci, nějaké si speciální, ale jako s tím, že už to je poslední, myslím, tady tohle kapitola mise. Nevím třeba, jestli můžete začít novou hru plus, doufám, že ano. No, 21. a já už jsem to dneska hrála, hej, on je úplně mimo. Tak, tady si vždycky přečtete hádanku a podle ní máte jít, jako kdyby. Já vůbec nevím, co to je, jsou včera jako oblaka, když zvoní, jako jo, ale dobré. Teďka uvažuju, jak to tady bylo. Myslím, že tahle je první. Vždycky v každé takovéto místnosti máte tady tyhle 4 symboly, to jenom hasíte, nic extra neděláte. Když to uděláte dobře, otevře se vám tady tahle truhla, když ne, klasika, nepřátelé a tak dále. A teďka uvažuju, jak to bylo, ale tady tohle myslím bylo. A pak to druhé, jo. Takže jako tady ten loot není špatný, ale ještě to není nic lepšího, co jsem měla. To je důležité, to slyšíte. The king of the hunt ordered me slain, and the wraiths born at his command assumed living form, pursuing me through the voids between the worlds for centuries. I have arrived at Lochmuin. Though tired, I know I will not rest. The riders of the hunt draw near. On my back, I can feel their deathly breath. Prepare for your final lesson. Final?
Takže tak, v každém případě můžete vidět, já si ukládám po několikáté a stejně tam tu pozici potom jako kdyby nebudu mít, ale dobře, neřeším. Tady si můžete pokecat s tady tímto chlapíkem, de facto vám nic neřekne. Ale co je důležité, tak tady za rohem se nachází osoba. Do prdele, ona tu není najednou. Hej, ale děláš si ze mě srandu? Tak to bacha, děcka, bacha, protože já jsem vám to chtěla ukázat, protože tady je osoba. Hej, ale děláte si ze mě srandu, tak já nevím, co jsem udělala, ale je tam osoba, která je asi důležitá. Povykládáte si nic extra, jo? Thaned was also built by the elves. I know Loch Muin's history. We will return it to its former glory. I'd like to see that. We're merely waiting for the treaty to be signed. V každém případě tady v této lokaci je taky pokr, je tady paka, myslím, že se můžete porvat. Máte tady kontrakt na chrliče a ještě jeden vedlejší úkol, ale teď si nejsem jistá. Jo, a ten získáte, když si promluvíte, já jsem si na náměstí, nebo té zřícenině promluvila s takým jedním, a teďka to byl typek, nebo jsem mluvila s tou čarodějkou. Spokojená s počítačem, já nemám počítač, ale dobrý, já mám Xbox X Series, ale děkuju, Marko. Ještě je prázdný tady. Já to tak nějak střídám, víš, jako já to odkládám. Ale to jsem si chtěla říct. A ten vám řekne, že se tady nachází dokonce meč pozůstalého elfa, který patřil k divokému honu. Dobré, nic neřeším, ale já jsem vám chtěla ukázat osobu, která tu najednou není a je to velice zajímavé. Považuji, co jsem udělala, že tu byla ta osoba, ale já jsem de facto nic jiného neudělala, jo, prosím vás. Odejít, přijít, nevím, zkusím se tu potom vrátit, ale co vám chci ukázat, tak teda rozhodně. S tím, že jo, z ničeho náhodou, já jsem prostě procházela soky a samozřejmě, co se nestalo, narazila jsem na hlavní dělovou linku, tak jsem to neukládala, neřešila jsem. What are you doing here? No future in rat catching. I decided to pursue a career in entertainment instead. Fakt, to vypadá jako This troupe has potential. Nemám. As their manager and master of ceremonies, A jak se máš vůbec? these folk the most famous entertainers. See now it. Hold on here, sir, before you get all worked up. I've had more than my share of entertainment recently. What I need to... Anything for... Nic extra, jo, prostě kecáte, pak tady je cedule, vyberete všechno, na chrliče, tady jsou raděnští, tam máte někoho druhého, ale co já jsem chtěla? Smlouva na... Co se děje, ale? Už po mně nejdou, že? Nejdou, obchází. Tady tenhle je mistr v pokru, takže po vás chce, abyste jako kdyby další porazili. Myslím, že 5 lidí tady máte zase porazit. To je dobře, já nevím, že moc nestál. Já jsem krásně, děkuju. Já nevím, jestli do toho mám kecat nebo ne, protože já to mám třeba tolik, co bych vám řekla, ale jelikož nemám volnou tu pozici, tak jsem teďka strašně naštvaná, nebo ne pozici. Víte, že si ukládám průběžně, co možná nejvíc. A hádejte co? Nemám to tady, takže já si myslím, že tady je něco s úložištěm zase. Ano. Jo. Jo, takže nic extra, tady nic pastí, jo, tam jsou borci, ti vám nic neudělají. A teďko božu, kam jsem šla. Tady tenhle borec je borec na tu páku. Nemáte šanci, prostě... Ne, nic, prosím tě. Co ti je? Ale říkám vám, tohleto nedám. Nedám, protože tam je fakt úplně centimetr, na kterém se musíte držet. Jo, o 100. Normálně o 100. Děcka a všechno se jako tak dalo, všechny jsem zatím porazila, ale tady tohodle neporazím.
Vidíte tu pidi midi, co se tam prostě, já nevidím ani ten erb přesto. Jako jo, a ještě tam drže tu páku prostě. Ne, no. On je má jako, to je víc než krdeli. Tak ho můžeme They naštnout. say witches are tough, but you, in the circus, you could maybe kick a clown's Blbec, ass. prostě blbec. Co mám mít? Scalen Burden told me you cheat. And you believe that stinking midget? To si It's pížou. you I don't believe. Fact is, you could only get that kind of strength from potions. Fuck you! You're as loaded with potions as squirrel shit is with nuts! I was Taky clean možno. during our bout. Ještě You're a oči. con. Jej. They should call you Numa the Cheater. One more word and I'll shove your tongue so deep down your throat it'll come out your asshole. Tak pojď se porvat. Here's what you deserve, bitch. Oh, a je to tady. Ale jakože fakt v té páce, jestli ho někdo porazil, tak to bych chtěla vidět. Já jsem to prostě nedala vůbec. Já jsem to zkoušela dvakrát, teďka vlastně třetí pokus tady a... Ne. Ha! A padl, žádná páka, prostě padl. Enough! I won't cheat, I promise! Hej, já máme ho porazit. Tak, ukládáme. Dneska je 21 děcka. A tu pozice fakt nemám, já jsem si myslela, že jo, a nemám, a přitom vidíte, ukládám, nic s tím jinak ho nedělám. Zkusíme ho ještě jednou poradit. I'm looking. You can only lose. You a thief? I don't have to steal. I kick everyone's up. Tak pojď, dáme paku, já jsem myslela, že mi řekne něco to. I've O always další been 100. Tak pojď. Pojď. No hej, to se mi líbí, to se mi líbí. Ej, a je dole, a je dole. Je to dobrý. My little ace ticks. No one's ever beaten me. There's always a first time. If I give you something, will you keep this to yourself? The circus finds out I lost, they'll can me. The mighty Numa must be invincible. Take this and keep your trap shut. No tak to ani náhodou jako. All Ne. right. Proč mi na to kývl? To jsem se měla rozhodnout. Tak to je hňup, to je hňup, to je hňup. Prostě hňup. Dobře, dobře. Ale já se zkusím znovu podívat na to místo děcka. Nová úroveň, ale mě nesvítí jako, že bych měla A, už mi to svítí, že bych měla bod. Protože já doufám, že tam ta osoba bude. A já jsem předtím opravdu neudělala nic extra, prostě jsem to tady prolezla a šla jsem se podívat všude, kam bych mohla vlézt a jedna osoba tam byla, což mě jako překvapilo. Na druhou stranu třeba někdo, kdo to zná hodně, tak mohl říct jako, ale to je jasné, ne, jako, že tam bude. No jako pro mě to teda jasné nebylo, takže tak. A doufám, že tam teďka bude. Hej, tady je, děcka, kdo to je? Kdo to sakra je? Witcher Geralt, we meet again. Who would have known? I thought cats always landed on four paws, but I see wolves sometimes do as well. I trust you have not come to demand my surrender again. I've come to find the Kingslayer. And once again don the robes of a hero. Enjoy the fame. I don't To know about určitě. robes, Arian, but something along those lines. Well, as much as I detested Foltest, Temeria now trembles in its foundations, and I sincerely hope Natalis succeeds in salvaging it. Otherwise, the barons will tear the country into bits. Co? Shouldn't you be in Vizima? I heard things got a bit chaotic after Foltest died. It might be a good time to try your luck, especially if you've got royal blood in the family. Clearly, you do not understand what will happen here, Geralt. The re-establishing of the Council and Conclave is but a pretext. The North's most important rulers have come here not to reconstruct some assembly of mages, but to seal the balance of power and establish spheres of influence. Only fools and cowards have remained at home. The last time we saw each other, Tak se you zeptám, locked jak to teda yourself in a bylo, cellar dobře? full of oil that you had set on fire. I grew up wandering the nooks and corners of that fortress, Witcher. I know passages even the mice have not heard of. For a long time, a lot of people thought you were dead. Well, that would make two of us, am I right? Ne,
rozhodně ne. Takže vlastně tady potkáte a on nechcípl. Jak my jsme si prostě vykreslili, že umřel. Že ta jeho čest, nebo co tam bylo, odvaha, že mu to nedalo, tak hej, nechcípl, žije a asi se má fajn. Dobře. A teďka uvažuji, kam jsem vlezla. Protože... Ale děcka, malý moment. Jak nelze. Tady ještě pak ten pokr, ale ten jsem nedělala. Ale už půjdeme na hlavní dělovou linku. Já nebudu prostě otálet. Jo, vrahové králů. Bla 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 bla. Tady potom za rohem doleva, odkud jsme přišli, tak tady je Nilfgaard. Ale ne. Jak my jsme tudy jsme šli? Myslím, že jsem šla tudy, ale teď si nejsem jistá. Tuto akci nelze provést, já nevím kde. Ondí, co se mi to stalo s tím Twitchem? Tak. Tak už to půjde? Ne, nelze provést, prostě já nemůžu, já nevím proč. A hurá! Postava, tak co si vylepšíme, ty kráso? Už jako moc toho nemám tady, no. Výdrže během boje, a tak jo. Uložíme si... Vem si stříbrný meč a jdeme do stok. Tady nic extra nebude, pár ohnilců. Myslím si, že tady toho hodně není. Ne, tady není nic, až tady jsou. Nebo tady byly aspoň někde? Jo, tu jsou. No tak, ale kurdomácí. Ten tam bouchne a tam vraždí, dobře. Jo, takže tady... Někde tam to chrčí, ať si chrčí. Tady není nic, ale tady je dobrý loot, úplně nejlepší, teda to jsem zatím potkala. Tady je typek, dlouhý meč, neřeším, to taky ne. Ale tady, prosím, ať tu je. Hej, ona tu není najednou. To si ze mě děláš srandu. Já nemám tu zbroj. Jo, i tady. 26 děcka a my máme na sobě 17. To za to stojí. Tady jako už nic, myslím, že ani ten 32 porovnat, já mám 42. Tady nějaký 50kový porovnat, já mám 47. A dobře, tady je jeden meč. A jinak nic jináčího. Ne. Tak, to si jenom vylepším s dovolením. A po dvojkách půjdu. Tohle to nechci, tohle to chci, tohle to chci. A jinak asi nic teda. No. Zase nesu toho příliš hodně, to je věta, kterou nemám ráda. Jo, slyším, že tam někdo někde chrčí. Kolik? 331? What? 305? No, látku můžu zahodit, jako asi tak nějak úplně celou. 5-2 harpy peří, nepotřebujeme. Kůži, ne, nepotřebuju. Harpy očí taky nepotřebuju. Harpiny si nechám. Spáry nepotřebuju, nazdar. Tak, dobře, děcka, ukládám, vidíte to všichni, protože mě ty pozice... Já nevím proč, ale oni mi nefungujou. Ne! Hej, kurdomaci! Tak jo, aspoň jsme ho zabili. Byl na strašně špatném místě. Tady nic není, myslím. Tak, tady lezeme nahoru. Tu myslím je další, pak projdeme chodbou. Ještě jednou a pak už bychom měli narazit na Filipu. Tak, šup.
Já mám nějaké štěstí teďka. Tak pojď. Jo, a tady už to bude, ale... Šup nahoru. Geralte. Tak, ještě jeden. Aha, ok, vidím. Geralte! Hej, ale co mu je? Halo, pane. On mi nevyšplhá? Co se to stalo? Chvíli počkám. Jinak před hodinou jsem začala exportovat teprve ten 4hodinový včerejší do stream, co se týče tady, než jsme došli do té letní, ne? Hej, ne. Dobré. Tak jsem zvědavá, jestli se to tam vůbec přenese a taky v jaké kvalitě. Tady jsou nějaké dveře, vůbec nevím kam, ale to kalím, protože jediné, co nás zajímá, meč, co to je za meč, kurdomácí? 13. Normální zahodit. Co nás zajímá, tak je tady. A to je velice důležité, protože to už je hlavní quest. Your Majesty. I've waited long for this meeting. You left Redania so suddenly I had no chance to give you the send-off you so richly deserved. Your Majesty, I fail to understand why I have been arrested. I've done nothing but serve Redania's interests, supporting the rebellion, undermining Henselt, risking my own reputation on your behalf. I'm no longer the little boy who believed your every word. Why do you do this, Radovid? I was there at your most trying hours. Without me, you would not be the man you are. I don't understand. You understand very well. You conspired against my father Vizimir, and against me. The entire Redanian court once trembled in fear of Philippa Eilhart. Untrue, sire. You must let me explain. What are your charges, your Majesty? Ambassador. Triss Marigold was kind enough to compile a list of persons making up the secret society known as the Lodge of Sorceresses. Some Nilfgaardian sorceresses were members as well, but you need not be bothered with them, my lady. Triss, you're mad! The Lodge ordered Demaven killed. It ordered Foltest killed. I suspect you played a part in my father's death. And if I released you from the Dimeritium, you kill me too. You're finished, Eilhart. There will be a trial, due process, everything as it should be. But know that you shall not wriggle out of this. You shall be convicted of conspiracy, treason, and regicide. They'll rip your flesh from you in bits before they burn you at the stake. Throughout my childhood, I felt your cold stare on the back of my neck. Hey, hobbyku, ahoj. When I issued orders, my subjects would search with their eyes for Philippa Eilhart's gesture of consent. The entire court at Tretogor looked on as you humiliated me. All Redania laughed behind my back. You taught me to look everyone in the eye. Forced them to lower their gaze, do you remember? A king must never show weakness, uncertainty, you said. I've mastered that skill. Yet there is one I could never force to submit. You. You've one chance to shorten your suffering. Admit to everything, here and now in the ambassador's presence. Look me in the eye and repent. Submit. As you wish. Torturer, put out those vile eyes. You're making a grave error, sire. No, na jednu stranu nebudu kecat, ale koledovala si o to. Ale fuj, jako.
We will talk again, witch. Yep. The Philippa Eilhart problem has been resolved. Malý moment. Must return to camp. Wait here, Excellency. We'll scout ahead. Jo, cože? No tak to ani náhodou. Intruder! Get him! Jak utíká? WTF, horší než ta krysa, co tam je. Tak jo, trochu si zatančíme. No to šup. Aha, dobré. Tady? Da, tady. No, počkej. Informace o Tris. Tak ne. Tak jo. Ježíš, ale dotoč se, prosím tě. You're not easy to find. Look what they did to me. Radovid. To think I taught him magic tricks when he was just a boy. Free me, Geralt. I have to get out of here. Do you hear me? Help me. No. I'll answer a few questions first. Hrozný Tris, to mi asi jedno. Ale já jsem si chtěla zeptat na tu Saskia. Where's Saskia? When I was arrested, she was with Sheila. They must be on their way to the deliberations by now. How does the spell work? Saskia's will and mine are one. She cannot resist me. But fear not. There's no suffering involved. She merely believes me to be the most wonderful person in the world. As if she were in love. You know what's most beautiful? In spite of all this, she seems unchanged. She's retained her charm, her valor, her honor. Dobře. I didn't track you alone. Yorvith can't wait to see you again. My death would change little. Yorvith and all like him have no right to judge others. Nevím jako. Was Shillard telling the truth about the lodge, the assassinations? He said exactly what Radovid wanted to hear. Half-truths, musings stripped of context, which differ very little from lies. Did Triss take part in all this? She's clean in those terms. Innocent as a child, but only to a point. I assure you, she has not been honest with you about many other matters. Lol, Why did all prostě this happen? čarodějky. Murdering monarchs. What interests did it serve? I can't fathom. Help me get out of here and I'll explain all and lift the spell from Saskia. Take these shackles off me and lead me to my house. I beg you. I'll tell you everything. Já nevím, jestli mám pomáhat. Clock's ticking. Time is of the essence. Why do you do this? Would you take vengeance on a blind woman? Shillard said they've got Triss. I have to free her before they put out her eyes too. Going to the Nilfgaardian camp is suicide. And leaving a friend is villainy. Only I know how to break the spell that holds Saskia. Get me out of here. If I die, Já she'll nevím, co mám remain dělat, forever jestli to bude rozhodnutí spellbound. nějaké. Ale asi sedu na Tris. All right, but if you're blind... Sorry, jako. Unbind me and lead the way. We must return through the sewers. A já jsem se The nechtěla shackles stay vrátit. on, and you'll go first. Shillard will raise the alarm. No, he won't. We'll be long gone by the time he comes to. Da. Kill him. I'm not into murdering unconscious old men. Lead on. Lol. Tak jo, dobře. Něco máme splněné. No tricks, Phil. Jdeme I znovu want přes to get out of kanály. here, and I want to live. I believe that. A teďka nevím, kudy. Can you walk? Sure you won't faint on me? I'll manage. Will you remove my shackles? The manacles stay on. Ne, vždyť to slepá. To jako, kudy jsem přišla? To jako fakt? Já jsem si myslela, že ne, že tady bude konečně nějaká jiná cesta.
Turum, turum, turum. Já vůbec nevím, a jestli takhle půjdu celou cestu, no. Tak to je hrůza. O, bacha, tu jde. Je tady dobrý, já jsem si myslela, že to jsou jenom Nilfgaardian. Who did this to her? It was Radovid's way of thanking her for the care she provided him when he was a child. I saw him with his army on his way to the talks, whistling a tune. Get me out of here! Shut up, witch! You're alive only because you're still needed. Philip has promised to help us in exchange for her freedom. And you believe her? Know a better way to free Saskia? What state is Saskia in now? I've ordered her to carry out Sheila's bidding until I return. Great. And Sheila will be at the talks? Yes. She's probably there already, making certain the Lodge's plans do not fall through. How do we free Saskia? I have charmed a dagger with a counterspell. You must thrust it into the she-dragon's heart. Co? In your heart, witch? Do you mock us? There is no other way. She must be struck with surgical precision. Otherwise the counterspell won't work. All the blade's runes must touch blood. Hej, to mi zase and nějak its point must smrdí, pierce a děcka. chamber of her heart. We'll need to hold her down somehow. Hold down a dragon? This is ridiculous. She's lying, Geralt. I don't trust her. Why would she even need this dagger? In a minute we'll hear that she planned to free Saskia herself. Any time you cast a spell or a curse, you must have a counterspell at the ready. It's a basic rule of magic. I prepared the dagger just before I cast the spell, in case anything went awry. A basic rule, but I don't know many mages who follow it. Where's the dagger? My quarters. In Geoffrey Monk's former home, inside a well-secured chest. I know the house. What's Sheila supposed to safeguard? The restitution of the Council and Conclave, and the creation of a strong, independent state with Saskia as its Hej, leader. to že jak když tiskne 100%. With what aim? As a bulwark. A defense against Nilfgaard. After years of chaos and destruction, the time has come to build. We wish to rule, yes. Where is the fault in that? Everyone wants to rule. To si hodně věří, ale jako Do that. mezi námi Better to je than any other dobrá monarch bodka. in this city. You can't hope to win the common folks' trust. Humans will never accept a sorceress queen. Non-humans won't either, given what that old hag Finderbear has achieved. They all believe in Saskia. They all trust her. The girl is a born leader, yet she has no political instincts. She's charismatic but not cunning. Courageous but not fierce. She is just but lacks the required cruelty. She is your very opposite. Perhaps. Together we would be unstoppable. Did you order Foltest murdered? No! Shillard claimed that Triss testified. Triss doesn't know what she's talking about. The Lodge exists, and Triss has lost our trust. All that is true. But Foltest's assassination? That was not my order. What would you have done if Saskia hadn't been poisoned? If a certain foolish witcher hadn't gathered the potion ingredients? I would have sought other means, but I couldn't miss that opportunity. Jorvith, know any way to get to Philippa's quarters unnoticed? Tak jo, Through nic this teďka. sewer. We may encounter monsters, but we'll gain a lot of time. Keep an eye on her. I'll go ahead. On ji ztratí bez tak, to je víc než jasné. What the fuck? A něco, že bys jako vytáhl meč? Hej, ale tak za mě to žínám. Hej, kurdo, maci Geralt, ty si ze mě děláš srandu?
100% si ze mě děláš srandu. Tak pojďte, pojďte. Žádnou, hej, abych tě nepustila vůbec. Ohnilec jako jenom jeden, já jsem myslela, že vezmeš aspoň 3 halahoku, ale to se mi nelíbí. Hej, WTF, on bouchne. OK, ten bouchl. Hej, ale to už má být po tobě. Nebo to je další? To není možné. Hej, ho, aha, dobré, tak ne, už ne? Slow down. I can't keep up this pace. Jde úplně normálně. Pain-killing spells require focus and precision. I cannot manage one now. Die from the... Geralt, you'd best check the room before we enter. I don't like this. Mně se to taky nelíbí, dobře. Neither do I. Tak. WTF? Jo, aha, to je tady. Orený dračí šupiny. Hell yeah. Záznamy. Tak počkej, co tady píše holka. Hej, kolik jich tady je, ale... Ne ho, zabij ho, Geralt, nevalej se po zemi. Dobré, asi všechno. Protože oni vchází. Temerské zvláštní oddíly. To bude oroučový, děcka. Jasně, veverka, skojátel, blablabla. Tak hop, ne, já nechci nést příliš mnoho věcí. Tak něco zahodíme, dobře, no. Něco musím. Takhle to asi řeknu. 21. Ne, to si nechám. Tak, jedovatý spar harpie nechávám. Trofej. Úl, aha, dobré. Kamen živlů. Když já to vůbec nepoužívám, abych to mohla všechno vyházet, že? No, dobře, tohle zahodím. Unshackle me. Remove the dimeritium. I can help you. Ne, vůbec, v žádném případě, jako. Opováž se. Ne, postava. Taktik. Vůbec nevím, jak to skončí, ale myslím si, že Saskia umře zatím, jako teda. Is this the chest? Describe it. It's heavy, covered in runes. There's a circle and candles on the floor. Yes, the very chest in which Geoffrey Monk kept his most valuable treasures. The dagger's inside. How do we bloody open it? The candles must be lit in a specific order. I figured it out. My notes are downstairs. After that, a simple spell will suffice. Remove my shackles. No. Do you know this ritual? Only a mage can perform it. Shut up! I'll light the candles, then we'll remove the dimeritium. Hej, já jí tak nevěřím, normálně, proč to nemůžou udělat oni?
Jakže to bylo? Aha, dobře. 1, 2. Zkusíme to úplně napravo. 1, 2, 3, 4, 5. Dobře, úplně napravo. 1, 2. A teďka to bylo 3, 4, 5. Now unshackle me. I'll open the chest with a spell. Neither of us can utter it. It's not something you learn in a moment. A trained mage is needed to cast spells. The candles are lit. We need to hurry. Do as I say before I lose consciousness. Try anything clever and you will die. Jo, já bych nevěřila. You can lift the spell binding her, but she will never be human. She's more than a Dwan. Someone who restored hope to the Enshe. She's a monster. If you think she can rule a realm of humans and elves herself. Face it, Delian! You'll suffer the consequences of your foolishness. Look out, Geralt! To je blb, ale jako s prominutím. Hej, už je tam borec. Beautiful. Take that. Guru. Prý jsem guru. I can't penetrate. You're on your own. I can't help you. Jasné, já vím, že mi nemůžu pomoct. Co mám dělat, že jako? Ne, uskoč. To bude ale klikačka na dlouho, asi takhle to vidím. Ne, neskouší to, prostě to neskoušíš. Pojď, už máme 4 za sebou. Vypadá to dobře to vypadá. No to vím, že mi nemůžeš pomoct, to už si říkal. Víš, kolik času jsem to poměla mohla poskočit. Už jsme za polovinou, to dáme za chvíli. Jo, to bude dobrý. No, skoro. Dobře. Ne, to jsem nechtěla. Jsem chtěla, aby si dělal art. Dobré. Ha. A myslím si, že Saskia bude 100%. Amazing fight, Gwynblade. Get the dagger and let's get out of here. Neseš to příliš hodně haters za trest. A strange weapon. Never seen anything like it. I hope it works. Too bad Eilhart won't tell us anything more. Keep in mind that the other sorceresses are here. Philippa may inform Sheila. Or command the dragon. I won't be surprised if I'm forced to fight Saskia. Confused by spells, she won't understand we want to help her. You're probably right. But please don't kill her. Unless you must do so to save your own life. Tak asi jdeme na to, jako to nebudu odkládat. Dobře, tak jde napřed. Ahoj.
Ahoj. Hej, lamač kouzel. Ne, já to nesu hodně, já to nemám ráda. Jako to se dá dobře... To nechápu, proč mám. Prodat jsem chtěla říct, že se to dá dobře. Už Vendrigary nechci, tak jo, já si ukládám. Škoda, teď mi úplně ujel hlas, tak jako co mám dělat? Ne, ale no tak, neříkej, že to nejde. To je za trest. Kde to jsem? Tak fá. Renounce magic, I tell you. Shatter your towers and crystal balls. Break your wands. Jasně. Proč to nejde provést? No. Ale asi si to jakože pomažu nějakým olejem meče. Ne, já to neumím. Já... Alchymie tady, že by to bylo? Hnědý olej, ano. A hnědý olej. Ano, uložit, 100%. Dělej, dotoč se. Tak, jdeme na to. In a hurry to see the deliberations. Here on urgent business. Your dress seems to confirm it. Excuse you indeed. I suppose I couldn't much care. I've heard what I came to hear. And what, pray tell, was that? The rightful heir will ascend to the Eternian throne. There will be peace in the land. What more could one want? Mají hodně zkreslenou. King Stennis. Oh. Crowned 2 days past in Vengerberg. Merely send a messenger here. All those present promptly agreed that he will make a good ruler. Stennis, jo. Prince Stennis, a poisoner, coward, and schemer. He trembled with disgust when he spoke to the peasants. Disdain flowed from him like vomit. But he didn't deserve to be lynched. That was not the justice Saskia fought for. Prince Stennis I, son of Demavend III, became the 17th king of Edirn. He won the hearts of the people. They saw him as the hope of the nation. The realm, ravaged by war, needed a ruler sensitive to the plight of his subjects. King Stennis I was just that. Uvidíme. Co si mám o takovém Hej, dobré, pojď. Ne, talent, prosím tě, tak. Ne, víš co, kouzla. 2 metry, aha, no tak. To se nám to bude ale sesílat. Ulož. To se. Já úplně přemýšlím, jestli si náhodou... Díka Filipy. Si to budu potřebovat asi vybavit potom. Ajajajaj. Tady už to utichlo. I see you took care of the guards. I hate those monastic curs. They're not paragons of virtue, true, but they were just doing their job. Then they didn't do it well enough. Can we go now? Jasně. Yes, let's go. Je čas, děcka. Time to finish it. Tak to jsem zvědavá. Whether you like it or not, John Natalis, Temeria will be divided. For the good of the entire North. The united forces of Kedwin and Redania will end the fighting among the elder houses and secure peace from Gorsvelen to Ellender. At present, Temeria is starting to resemble the Pontar Valley. Which, if I understand correctly, is currently controlled by Edirn. You are mistaken, Radovid. Vergen is free. Free? What precisely does that mean? Lawmark is not Kedwin's, and Edirn no longer controls Upper Edirn. We have rejected Prince Stennis. King Stennis? And handed King Henselt's army a resounding defeat.
Your forces, my dear lass, are nothing but a motley array of rebellious peasants and elven brigands. Sooner or later, they will need to swear allegiance to someone, or they will be defeated and dispersed. The peoples of the Pontar Valley will swear allegiance to me, Queen Saskia. As an independent realm, we hereby speak in favor of reconstituting the Council and Conclave. You're a lovely girl, but you issue from common stock. The sole crown you are worthy of donning is a wreath woven of wildflowers. Redania will recognize no other coronation. In that case, you must choose, King Radovid. Will you carve up Temeria, or march on the Pontar Valley? Henselt, last of the line of the unicorns, has sworn to recognize the Pontar Valley as a free realm. Philippa Eilhart witnessed it. Philippa Eilhart is in my dungeon, awaiting trial for treason. She was in your dungeon, Radovid, but is no longer. She will sit at my side in Vergen as my royal advisor. Everything we did in Vergen will be in vain. There's still hope. We have the dagger. To the matter at hand. The document describing the charter of the Council and the Conclave is, as previously ascertained, an exact copy of the charter found in the ruins on Thanet Island. The more important question relates to the Conclave and its power to designate royal advisors. Today, randomly chosen mages and sorceresses reside at many courts. However, in the time of the previous Conclave, such persons were carefully chosen. Why shouldn't we pick our own advisors? These individuals bear great responsibility, Your Majesty. The Conclave needs to be certain they are competent. And that they will keep the Conclave's interests in mind. Obviously, sire. The Conclave's chief interest is the well-being and prosperity of the northern kingdoms. The document has been signed by every member of the Conclave we have proposed, as well as by all but one of the designated advisors. We await only Sheila de Tanseville's signature. Without our royal seals, you should be allowed to designate advisors to cowherds at most. That is true, Your Majesty. My kings, before you sign this document, please hear me out. Excellency, with all due respect, this matter does not concern Nilfgaard in the least. I am here at King Henselt's bidding. Will you deny my right to speak? Jasně, popírám. Nemáš tu co dělat. Jo. Oh. What is the meaning of this? This man tried to kill me this morning. He attempted to take an Imperial envoy's life in your lands. I presume he was interrogated. He confessed. Foltest and Demiven died by his hand. He also revealed the identity of his employers. Sorceresses. They helped me with my assassinations. Speak on. The Lodge of Sorceresses sought to remove those rulers who acted against the will of mages. Lodge of Sorceresses. We have compiled a list. Philippa Eilhart, Margarita Loantil, Triss Merigold, Kira Metz, Francesca Findabair, Ida Emin, and finally, Sheila de Tanseville. To my deepest regret, two Nilfgaardian sorceresses, Siravar Anahid and Fringa de Vigo. Tak, hej, dobré, moment, já vím, co jsem vám zapomněla říct, já jsem včera vyrukovala v obou videích, že v Zaklínači trojce, jak zachráníte tu čarodějnici dole z té kajuty v té lodi, jak je není císař, takže to je Cynthia, to není Cynthia, já se omlouvám, to je Fringilla Vigo, já jsem na to zapomněla úplně. Až teď mi to úplně docvaklo jako další jméno, už to mám bordel. Your Majesty, what's the meaning of this? Arrest them all. Your document will have to wait, honorable sorcerers.
You have no right. Surrender now if you don't want another massacre, this time in Lochmarine. A court of law will reveal the traitors. Jako zatím nic, dobře. Bez kontrol, hej. Filipa jede bomby, je to jasné. Tak prostě ring jako na Big Boss Fight. Co je? Já nevím, kde jsi, ale... Cože? Poraz draka. Turu. Samozřejmě ohýnek už jako nemám. Teda ohýnek, olejíček na meč. Jaj. Ne. You can't stop me, not you, not anyone else. Hej, Šilo, ty jsi mimo. No utíkej, jestli to bude padat, ty spojočky. If I have to, I will kill you. To je dobře. Oj. Jak to, že já hořím? Já nechci hořet. How do you like my dragon? Tvůj drak. To je zajímavé, její drak. Proč vytáhl meč na lidi? Kill him now! You're late. Yay. I've already managed to stabilize the portal. You've got nowhere to run. Sooner or later, somebody will find you. I prefer to leave on my own terms. Where's Letho? Sir Synthesis will tend to him, as she will to all the fools who get a hard-on at the mere thought of burning a sorceress at the stake. Where is he? I don't know, fool. I've been looking for him since Foltest's assassination. Letho cheated all of us. We were deceived by his dull face and sluggish stare. Don't you understand? The Lodge sought a way to get rid of Demaven, that's true. He was a weak, volatile king. Edirn would eventually choke to death under his rule. We chose the lesser evil. He had to be eliminated, and Letho happened to be at hand. Foltest? Henselt? We had nothing to do with that. After assassinating Demavend, Letho used our gold and magical support to find and meet him. The elf was to help him hide until the matter blew over. Or so I thought. Ani náhodou. The Lodge did not condemn Foltest to die. Then who did? Nilfgaard. Letho is the king of liars and emperor of traitors. From the start, he worked for the glory of the great sun and the white flame dancing on the graves of his foes. He lied to everyone. Me, Jorvek, your stupid little Triss, and you. Got any evidence? A moment ago, I received a message from the Lodge's agent in Sintra. The Imperial Army is on the move. They're fording the Yaruga now. Do you think the North can defend itself in the current situation? And can you count on another miracle at Brenna? I don't know, but you made it all possible and you'll answer for that. The stigma of treason is yours for all time. We shall see. For no one will leave the city alive. No one will tell this story. Philippa controls the dragon. As soon as I disappear, it will turn the city into a flaming tomb. We may have lost a battle, but the war is just beginning. You, however, shall not take part in it. This is your end, Witcher. Farewell! Something's not right. The diamond! Someone replace the diamond! This one's flawed. I'll be torn to bits! Geralt, remove it! Ne. Roztrhají na kousky. Remove the diamond. I'll give you anything you want. Ne. No! No!
Witcher Hunter. How many more can there be? Jako tady už. Oj, ne, mě na plánu. Zase jste říkali, ne? Ale ty jsi blbej? Vem si stříbrný meč, Geralta. Hej, tak to je... Já jsem myslela, že ho má automaticky. Dobré, ty jsi úplně odpad. Ne, na draka. Tak dobře, tak tu ne. Hej, ale tak kurdo mati, Geralta, stavej. Hej, můžeš mi prosím tě říct, kam posíláš ten art? Ono posílá úplně mimo žáčku. Hej, ale... OK. Pojď. Já nevím, kam mám jít. Víš plhat? To bude epický. Jo, damn monsters. Hej, ale děláš si srandu? Hej, on ani jednou ji nesekl. Co to bylo? Tak ne, to si stěžuju, to bych to prostě nebál. Já tam lítám jak špinavé prádlo. No tak ale mě to tak nebolí. Ne, tu druhou díku teďka měl vzít. Hej, to je tak zpomalené dětka, to je šílené. Vem tu druhou. Ne, dobře, to vůbec i náhodou. Jenom na hubu útočíš a proč neútočíš jinam? OK. Proč nemáš tu díku? Hej, mi neříkej, že ji nešlo zachránit. To je debil. Ona umřela. Ona musí být úplně napadrť, jako ta Saskia. Tak to je určitě špatný konec.
Proč to píš taky? Já vůbec. I think we can skip the niceties. Yeah, unnecessary. Yet I sense your readiness to fight on. Já nevím, co mám říct teďka. Co jí mám říct, kurdomácí? What guarantee do I have that Philippa's not in control anymore? Philippa is no longer so beautiful and important to me. In fact, I believe I would break her neck if I saw her. Though it's possible I remain spellbound and that feeling is part of it. Philippa's not immune to self-loathing. She's aging, and that bothers her, I think. Frankly, I don't know what's true. That's good enough for me. I believe I owe you part of my treasure. Family tradition and all. No need. Can you make it back to Vergen? I think so. I've always healed quickly in the past. You know, you're not the first dragon I've talked to. You met my father, Villain Trettenmirth, known also as Bork Three Jackdaws. I thought he couldn't have children. He thought so as well. Polymorphing. Did you get that from him? Just a hint of it. I can only assume one human form. He could transform into anyone he liked. You also don't have his quickness and reflexes. And I don't think I saw a single golden scale on you. Nor do I have his moustache or paunch. Sorry to disappoint you. Professional curiosity. Forgive me. Where is Bork these days? Who can know that? He taught me what he thought I should know and flew off yonder. It's the dragon's way. And he gave me my name. Synthesis, if I heard right. I prefer being Saskia. Can you tell me what'll happen to Yorvith now? Let's be honest. He's a terrorist. I'll not lie about him nor whitewash his deeds. He must earn respect on his own, and perhaps, a few generations on, humans will forget. Did you intend just to use him? Geralt, Yorvith has killed more humans than you've eaten chickens. He's not one to be used. It's not that simple. He came to believe in me and knew from the start what we were fighting for. He made a choice. Sure you don't know what I'm talking about? Those baby doe eyes, that intense misty gaze, the pouting. We shared a cause, fought side by side. Yorvith did and would do anything for you. Question is, what are you prepared to do for him? There will always be a place for the Scoia'tael in the free Pontar Valley. As to Yorvith himself, I've heard many say crude things about us. Thing is, as long as I can remember, I found dwarves fascinating. Okay, Must be a dragon thing. And though preferable to a human, an elf would be a compromise. Cože? Philippa took advantage of the chaos and escaped. Think she could reveal your secret? It's nothing I can control. I don't intend to pursue her. We may or may not meet again, but I shall leave that to fate. She's not one to give up easily. I think she'll come after you again, try to take control, as soon as she's done licking her wounds. I shall be cautious next time, and I know much more about Eilhart than she would ever wish. More than she would wish. Interesting. I obeyed Philippa, but I was not blind. We were close, and Eilhart could not keep all her secrets concealed. I know her weakness, something that can destroy her in an instant. Valuable and dangerous knowledge. Precisely why I'll keep it to myself. Sheila and Philippa have lost. The Lodge has been defeated. That's good, though temporary. I fear we shall hear of them again. No, to si pížel. You know Emir's armies have crossed the Yaruga? I expected as much, as did Philippa. We defeated the Aedirnian lords and Henselt. With a bit of luck, we'll defeat the Emperor as well. Time I was on my way. You shall always be a welcome guest in Vergen. I underline guest. Don't worry, I'm only ever a visitor. I know. Sometimes I wish I could see the future, like my father.
And sometimes it's better to be surprised. Farewell, Witcher. Hey! Hej, ahoj. Tady nějaké srdíka, okej. Au. Jau. Tak, to jsou borci. Radovit. OK. Your handiwork, sire. In the beginning, there was chaos. Hej, jako. Epilog. Oh! Epilog! Cože? Kdy to měl zapíchle ten cool... No, já si myslím, že přes řitní otvor. Epilog, dneska je tady epilog. Takže mám očekávat leta, jo, mi napsal. A jo, ved? Počkej. No jasně, poplacejte se kusy. She's alive, wounded from our scrap, but alive. She impaled herself on a tree, and then I had to use that dagger. But she'll make it. Mountain air is good for a dragon's hide. You're the most noble human I know, Gwynblade. I'm no Najednou. I'm glad you reminded me. My hatred for the species abated for a moment. What about Letho? Strange thing. He sits in the Temerians' former camp. I believe he awaits you. How do you know? I saw him. He's got Triss. Let's go. Tell me what happened here on the way. Triss. Jaškovič, co mi je koní. Ale by the way, je možné, že vlastně hned, jak budeme chtít hrát trojku, tak já si nechám načíst, pokud to jde, protože na počítači to jde, přenést ty pozice, jaké rozhodnutí jste udělali. Tím pádem jste na začátku, jak ležíte ve vaně a on se vás ptá potom po té první lokaci, jak on se vás ptá na ty otázky, tak je tam zaškrtávají, že? Takže jsem zvědavá. Počkej, ukládám si, jak jinak. But it soon turned into a hunt for all mages. No tak kudy jdem? And there were a few skirmishes between Kedweni, Redanian and Temerian troops. Rape, pillage and murder. Not necessarily in that order. The pastimes of the Order's pious knights. And the regular troops soon followed suit. The kings, with their choice units, left the city just after the dragon attacked. And the Nilfgaardians? Remained neutral. That is to say, they shot anyone who dared approach their camp. Kudyže se jde do toho tábora? Kdo to je? Jo, to někdo, okej. When we're done with you, you'll be a lump of whimpering meat. Elf! Killed a non-human. Elf, oni nevěděli, ale jako já jsem zaklínač. Jak si tam sedí Borka najednou? A pojď, že píšeš bez diakritiky, ale to pěkně. Takže že to epilog tam víme, že to je poslední, no, bohužel. Nevím, jsou nějací, ale jako moc OP, jako. Hej, ne, Overtát, domácí. Ale neříkej, že prostě můžeme být nějak rychleji. Ježkovi oči, já jsem tupá, ale já mám tu malou. Proč mám jen tu malou líku? 28, 50,
56, řekněme, že 56. Počkej, ten má vybavený. 32, 47. Tady ten... Ne! Já nemám jako... 32, 56, 100%. 34, 42, tenhle to byl. Kurdomáci, já si říkám, co to bylo. Beasts! Bloody sons of bitches! No dobré. Yes, thank you. Leave me. What happened here? When the summit ended, we hid in one of the houses, but they found us. They cut off both my sister's hands so she wouldn't cast spells, but I managed to escape. They caught me here. Let's go, Gwynblade. This is madness. Look, Wayne has changed. That's what it looks like now. To ale jako dobré řeznictví. Tady musí být nekrofágu za chvíli jak svíňa. Hej čau, Kiki, jak se máme? I think I heard something. Imperial troops. Fakt? Co tam chcou ti borci? Long live the Emperor! Long live the Emperor! Jo. Pro mě, za mě. Pojď. Hej, ale co dělá ten elfík můj? Jasno, krásně, děkuji. To je fajný. No tak jde si. I managed to sneak into the Nilfgaardian camp. It was relatively quiet there. Then I saw Letho leading Triss out. Hej, neseš dobrý. They let him go? No one dared stop him. I followed him. I think he noticed me, but didn't seem to care. Once the fighting died down, he went to the former Temerian camp. To je jasné, to je víc než jasné. Is Triss all right? Yes. Letho defended her from marauders. To musíme jako celé obcházet? Tam jako nemůžou kluci si najít rychlejší cestu? To je hromada jako masa? Dobré. Tak jo. Je tam borec. Temerský tabor. Stop, Yorvith. I'm going alone. Why? This is between the two of us. Take care of Triss until I return. Your choice. Mine, indeed. There's one more thing you need to know. Nilfgaard's armies have crossed the Yaruga. War is inevitable. Va fail, Gwynblade. Don't get killed. Farewell, Yorvith. If I don't return within the hour, find Saskia and leave without me. Are you all right? Yes. He saved me from the Nilfgaardians and defended me from the troops. It's time to end this. Yorvith's waiting. I'll catch up with you soon. Geralt, he knows a lot. No, I know, Triss. That's why we need to talk. Don't get killed, Witcher. Já nevím, já ji nemám ráda, prostě sestry. Jako fakt, že ne. Fakt, upřímně, nemám. Od jedničky, samé pletichaření. Hej, Leto! Pojď na paku. Já se sadím, že on by byl ještě lepší. Diamant? Took you a while? Is that bauble from Sheila's megascope? Mm-hmm. My final prank. I switched the diamonds. The one in the megascope has a flaw. Minute. But just large enough to warp the teleport. The Emperor's magic theorists assured me the effect would be spectacular. Oh, it was. Já nemám ráda ani jednu, ale ne prostě vůbec. Had she lived, she would have suffered more intensely and much longer. Počkej. She helped me quite a bit. Through naivety and pride.
I would not have gotten far without her. So, ready to lay your cards out on the table? No matter Proč se čumí do blba? there comes a point when all the players need to show their cards. Ale nejdřív si zahrajeme Gwent, řekne. But first, vodka. A s tou vodkou něco bude, že jo? I suppose my throat's a little dry. In that case, let's drink to old friendships. Oťupak. Už mi tady Bobíšek zpívá Recovered serenád. your memory yet? Not entirely. Remember how we first met? Yeah, I saved your life. Couldn't think of a nicer way to pay me back? Frankly, I couldn't. I mean, taking care of another man's woman, Yennefer. I can't fathom what you saw in her, but I suppose there's no accounting for taste. Lol. Neodsunuj se ode mě. The winter solstice 1270. Midinvern, the night of magic. Letho wasn't lying, the hunt had stopped. At the Hanged Man's Tree, the spectral riders selected from among those they had taken. Yennefer was among them. A wraith cannot be killed, only driven away. Every witcher knows that. Yet the riders fell beneath the blows of our witcher's blades. Crimson blood flowed from under their dead men's armor. We could not kill them all. They were simply too many. A stalemate. He was different from all other elves. There was no shame in his gaze. He had never suffered persecution. He had endured no massacres. Humans had not taken his land. This elf was not of this world. He was an invader. We struck a deal. My soul for that of Yennefer. He agreed without hesitation. Lol. Back with me, friend. Got the feeling you left for a minute. Memories. I remember the Hanged Man's Tree and the Wild Hunt. I remember the exchange. Me for Yennefer. So, cards out on the table. Unless you chase me all that way just to kill me. I chased you for lots of reasons. You owe me some explanations to start with. Let's say I do. Care to tell me what it was all about? Kill as many rulers as we could. Lay the blame on the sorceresses. Breed chaos. Prepare the north. Soften it before the invasion. Okay. You know what's incredible? We could not have imagined more fertile soil. No matter what the war's outcome, the northern monarchs will accuse one another. Pursue their God-given rights. Seek vengeance and be at each other's throats for years to come. The north resembles a whorehouse on fire, as your friend Dandelion would say. Why are you still here? Why did you wait for me this time? I knew you wouldn't give up. I knew you'd pursue me. And I don't aim to hide anymore. Fact is, only you know the truth about me. Well, and a couple of folks whose word isn't worth spit anymore. I never saw you as a foe. I want to go my way. But if I have to fight you first, so be it. This story ends here and now. Okay. How did a witcher agree to kill humans at another human's bidding? At the Emperor's bidding, Geralt. And he's no ordinary human. The rulers of the North come up to about where his Pauline's end. Why? Simple. He promised to rebuild the School of the Viper. The Witcher's Order where I came to be. Witcher's schools in the south fell into ruin long ago. And Witchers themselves became internal exiles, banned from entering most cities. Besides Seret and Ox, I know of 2 other Witchers of the School of the Viper
who should be alive and on the path. I don't know where they are. Haven't seen them for years. Now they can come out of hiding. They can come home. How did you know where we'd find the Wild Hunt? Every witcher who wears the viper around his neck knows the place. We had so many books and scrolls about the hunt that I used to think our school was founded for the very purpose of solving the riddle of the spectral riders. Know who they are? You know the true identities of the riders? From what I understand, they're some damn elven race. But they turned out to be a big ruse. The legendary omen of war proved to be a fairground attraction. No market square mage could possibly conjure up a cavalcade of wraiths speeding across the sky. Then there's the amnesia. No, there's something more, I assure you. Go ahead, enlighten me. I can tell you want to. There are a lot of legends and myths about it, but the Wild Hunt is a fact. I've fought and killed many of its wraiths. They were spectral emanations, the avatars of real riders. The riders we ran into by the Hanged Man's tree. Are you telling me you were carried off by elves? Real material sons of bitches like the ordinary kind we deal with in this world? They may be ordinary in their world, but they're strangers in ours. The conjunction of spheres. Know the theory? bacha, Do you know how monsters appeared in our world? There's not a witcher who doesn't know that. So you know there are other spheres. The most powerful of our mages can open passages between these worlds, and they usually do that to summon the monsters we then have to hunt. The elves we saw come from another world, and they weren't summoned. They found the way on their own. It's not exactly easy, so they usually send their spectral emanations. Okay. They come in person on special missions. Moment. As they did for you and Yennefer. Hmm. So, elves from another world and their trained wraiths. What did they want from you? I've got an idea, but that's not your concern. No, jako na jednu stranu, pokud jako teda nelže a spřáhl se s císařem jen, aby obnovil školu zmije, já mu to nemám za zlé. Jako nemám. What happened after I departed? She was feverish for several days, delirious, in agony. We thought that was it. She was on her way out. Somehow she recovered. But even then she was disoriented. Amnesia like you. What then? Well, the woman turned out to be quite a character. Throwing temper tantrums, trying to seduce orcs, trying to drive a wedge between us. Sorry. After you so nobly sacrificed yourself, we thought it'd be dumb just to leave her somewhere. She wouldn't have survived more than a month. The whims and vigor of a duchess, but she was just a sorceress with no memory. We were in the heart of the Empire. And as I'm sure you know, Geralt, in Nilfgaard, mages who behave like that either drop their bad habits quickly, or are drawn and quartered by horses in the middle of Victory Square. So I heard. So we set out, wandered through the provinces. Everywhere we went, she got in trouble and we pulled her out. And then one day they captured us. The Imperial Secret Police. Me, Ox, Sarret, and Yennefer. Imperial Secret Police? Mm-hmm. We were separated, and they questioned us. Long and thoroughly, but it was uneventful. No violence. That's how I met Vatia de Rideau. And a couple of weeks later, the Emperor himself. Me. A simple witcher. What happened to Yennefer? I don't know. Never saw her again. The Emperor offered me a mission in the northern kingdoms. As for Yennefer, I had the feeling she was somehow important to Emir. As I see it, they learned of the Lodge from her. Those Imperial spooks have their ways. All
I heard is that Vatier had his men watch Yennefer closely throughout the time she was at the palace. Then we went off to slay the kings of the north. And that's where my knowledge ends. So she's in the Empire. She was when I left. No, OK, tak už jsme jako s něho vytáhli asi veškeré informace, které jsem potřebovala. I'm done talking. Let's finish this. Want to fight? Ne. Any vodka left in that bottle? A swig apiece. Here. A já jsem neřekla, že se máš znovu napít jako Geralте. Jenom hlt. Tak hlt nebo jako 2 hlty? On vypadá, že tak 3 hlty, 4. The Imperial army is probably crossing the Yaruga as we speak. Pure pandemonium will ensue. The North's finished. Time to go south, where the good life awaits. You're a fool, Letho. Both you and your Emperor are forgetting one thing. Misfortune brings people together. Very shortly, the North could be united like never before, thanks to you. But that's just not my concern anymore. I'm not your foe. I never was. Let me walk away and I will. You'll never see me. Už se nikdy nestřetneme. No a jako... Ty ale budeš ve trojce v tom sídle těch... Jak se to jmenovalo? Zábleštích? Jak to bylo? To sídle v té babky. Já nevím, co mám říct. Ale asi jo, tak já ho nechám mít, když oči, já proti němu nic nemám. I've learned all I wanted to know. I can feel the memories coming back. Jako... Your death won't change a thing. Mo. Go where you will. Záleských! Sídlo Záleských, No tam je ten quest. No words of wisdom. Going or not. Žádné moudra. Farewell, Geralt. Nazdar. Tak, je tam quest té trojce. Sídlo Záleských je to, myslím. Jak potkáte tu babku, ona vám nejdřív řekne, že to je přízrak. A pak tam jsou vlastně nachystané pásti a je tam leto, protože ho honí ti banditi. Co blbneš, Geralte? Aha, bránu otvíráš. WTF? Beruška, ano. Kde je dronka? To byla Filipa. Ne, ta umí, myslím, jenom sovu. Jako rozhodně, ta vůbec. A vůbec nevím, co se stalo s Roučem. The Witcher had traveled far and wide in search of the Kingslayers. Along the way, he had met both the righteous and scoundrels, Bernard Laredo amongst the latter. Laredo sold Flotsam to Kedwin and scattered the local non-humans to the four winds. Flotsam became a military base. Its civilian population was resettled. In Edirn, the Witcher witnessed Saskia the Dragonslayer achieve a great victory. The Pontar Valley, previously Upper Edirn, became a promised land for outcasts who dared dream of freedom. Even sly old Zoltan Chive came to believe in this land of bliss. Yet dark times approached for the architects of the New Order. Dark clouds had been gathering over Temeria since Foltest's death. Stripped of its king, the land was like a rich cloth which nobles began to shred. These minor scavengers, however, scurried off in fear when true predators reached out for their prize.
The summit at Loch Muin sealed the fate of Foltest's realm, when Radovid of Redania and Henselt of Kedwen divided it between them. Jaký měl opasek, všimli jste si, z A věžiček. tempest descended on the north, at least partly the work of manipulative mages. It seemed the turmoil in Temeria, Edirn, and Kedwen would benefit them most. Common folk turned against sorceresses and all magic freaks, witchers included. Castles that had hitherto welcomed mavens of the magic arts now shut their gates to any who sought shelter there. A witch hunt ensued. It was a time of great uncertainty, of rape accomplished by royal decree. Yet as troubled as the day seemed, we, who had in some way shaped the world's fate, finally received some respite. Zoltan resumed the quest for his beloved's hand, and I laid my head in the laps of the muses. Who could have known this tempest which had ravaged the north was but a harbinger of darker days, and the preamble to an entirely new tale of Geralt of Rivia. Nice. Tak máme 2 za sebou a úspěšně, ale jo, ne. Nevím. Asi 100%. Ne, dobrá hra. Myslela jsem si, že nejdřív nebude tak dobrá, nebo nesplní moje očekávání, které jsem znala i z 1 a z 3. dílu, ale jo, rozhodně. Jako nemám asi co upřít. Možná jediné, co bych jim vytkla, tak třeba v 1 jste fakt, i ve 3 máte prostě možnosti, když se připojíte k jedné straně, tak pak můžete jít na 3., na 4. elfové trpaslíci, sever, Temerie, pak můžete pomoct Radovidovi, můžete ho zabít, s Talarem tam máte questy, prostě že je to různorodé. A tady vlastně na začátku, když jsem si vybrala toho Ajoverta, ty elfy, tak pak jsem měla za to, že třeba tu další kapitolu se připojím k tomu Rouchovi, ať to vyrovnám. Neměla jsem tu možnost, což je strašně škoda, si myslím, že kdyby to tady bylo, tak to rozhodně využiju, no, jako zabij Henselta, nice. Takže tak. Jo, ušetřila jsem leta, jako asi nelhal, chtěl obnovit školu zmije, já mu to nemám za zle, na druhou stranu je to zaklínač, jako jo, takže proč ne. Nechtěl se mnou bojovat vůbec, takže tak. Ale já bych ho nechala žít i tak, protože já vím, že jak jsme hráli, myslím, tu 3, tak jsem tam taky řekla, jako, že leta jsem nechala odejít. Oni se vás na to ptají, myslím, takže paráda. Ale jako dobré, navazuje to i na ten divoký hon. Je to hodně dobré, hodně. Jako fakt, nemůžu říct půl slova. A ten, kdo to nehrál, tak si to zahrajte. Fakt, 1, 2, 3, není co řešit. Cože? To potom vlastně hraje roli ve 3. No jo, ano, pokud si necháš ty jako kdyby odsaď vzít tu uloženou pozici a máš tu možnost, že nebudeš odpovídat na otázky, ale jako zase to není tak velký rozdíl, i kdyby si tam odpověděl špatně. Jo, i kdyby si tam, já nevím, tam vlastně odpovíš špatně, že si nepomohl tomu, nebo špatně, na jednu stranu, že si nepomohl tomu Rouchovi a pak ho vlastně najdeš v té skrýši, tak mu taky potom můžeš pomoct. Sice bude mít ze začátku jinačí keci, ale pomůžeš mu. Není to nějaké rozhodující úplně, jo? Že by třeba, já nevím, jak třeba s tou Siri, jak tam máte vlastně těch 5 odpovědí důležitých, na které odpovídáte kladně, záporně nebo negativně. A podle toho se vám vytváří jako ten konec, jestli negativní, ona umře, neutrální stane se jako kdyby císařovnou, anebo pozitivní, že s ní bude zaklínač. Jo. Tak ty vedlejší questy, nevím, no. Jako jo, bylo to hodně dobré, asi nemůžu nic říct, mně se to líbilo prostě. Co se týká grafiky, ovládání. Možná jedna jediná nevýhoda. A ovladači mám strašně senzitivní, nedá se to změnit, ta možnost tady není. A jak jste si mohli všimnout, jak jsem vždycky chtěla jako kdyby meditaci a jak jsem dala doba čekání, postava, to tam je namíchat lektvary, tak mi to tam takhle jezdilo, ale ne jako, že já bych s tím jezdila jak šílená, ale já jsem třeba pohla páčkou dolů a mi to šlo dolů doleva nahoru, jo, nebo dolů doprava, úplně tam to není asi vyřešené. A plus, co mě mrzelo nejvíc, tak v
té 3. kapitole, jak jste mohli vidět dneska po ránu, respektive včera večer, kam jsme se dostali. A teď, jak jsem hrála, tak jsem ty pozice jako kdyby neměla uložené, takže si myslím, že tady je nějaká špatná synchronizace oni to ukládají přes cloud na ten Xbox 360 a že se vám to tady přenese do toho Xboxu. Nevím, to není dobře vyřešené. Myslím si, že to ne, že to je hodně velká škoda. Ale jako jinak jo, co můžete, prolezte jeskyně, vedlejší úkoly. Takže tak. Je fakt, že teďka v té poslední kapitole jsem vlastně nesplnila ty chrliče a nesplnila jsem pokrovou jako kdyby část. Jo, že porazíte 5 normálně, co tam jsou hráčů a pak toho jednoho, nevím, co to byl, kouzelník, čaroděj, co byl na tom náměstí, jak s námi nechtěl hrát, tak toho. A vlastně jsem pokakala včera v tom Vergenu ten úkol i zdímají uši nebo něco takového, kdy já jsem nejdřív, než jsem měla jít na ten Baltimoreův quest, tak jsem si měla promluvit asi s tím Cecilem a s Iovertem a měla jsem mu to ukázat, jako kdyby od toho Cecila, že co jsme našli, že tam je ta stopa. A poptat si těch lidí víc na toho Stenise. Je to Stenise? Byl to Stenise? Stenise, jo. Na toho, hej, v té zlaté zbrojí však. Na toho blbečka. Takže tak, no, ale jestli bych se jako chtěla rozhodnout jinak nějak, tak asi jako ne. Možná třeba, když se budu hodně nudit, tak si spustím novou hru. Ano, přesně tak, novou hru a udělám to třeba za toho Rouče. Tam budou jinačí věci, právě, že začínáte asi na té druhé straně. Ale na druhou stranu, že by to bylo nějaké jako pro mě nějaké moc rvoucí, že bych musela teď hned to zapnout, ne. Ježkoviči, chtěli bychom poděkovat z celého srdce našim manželům, pohlubičkám. Jo, jasně, měli hodně práce a souhlasím, dobré poděkování. Já říkám jako hrám, knížkám, nemám co vytknout, ale jen jestli třeba někdo sleduje Netflix, tak prosím nedívejte se na ty Netflixovské výplody, co jim teďka vychází, ať už to teďka bude ten Zaklínač, ne ten seriál je celý blbý s tím, ne, prostě s tím Geraltem, ne. Když tak se podívejte na ten film starý, po případě na ten polský, první, druhou sérii, ten je taky založen nejenom na podkladu, ale jakože fakt je z těch knížek od toho Šapkovského. Třeba Netflix neumí i Resident Evil, oni vydali, jak se vlastně stalo, a teďka nevím, jestli v tom Raccoon City, nebo přímo v té laborce, jako kdyby i takový prelud, jak to postupovalo v tom městě, Outbreak, nebo něco takového. Hej, to je taká kravina. A Netflix mi zkazil i Prsteny moci, jako ne, takže já jsem to prostě odbourala a cokoliv můžete, tak Netflixové stránce z takového bych se prostě jako vyhnula, ale brutálně velkým obloukem to vám za to nestojí, opravdu ne. Cože? Překvapila? Jak jako překvapila? Saskie, já jsem si říkala, že je nějaká jináčí, jako, ale nevěděla jsem, že je to ta dračice. Myslela jsem si třeba, že bude mít ještě nějaký kontrakt třeba i s tou Filipou, anebo s tím samotným králem Hansletem, že to hrajou jen na oko. Ale jako nebylo to nějaké srdce rvoucí, jako určitě jo, jako si říkám ok, dobré, ale že bych to byla nějaká úplně hej, drak, ona je drak, hej, ty co tam všechno porazila. A nebyla jsem zklamaná, když jsem vám říkala, nevěřte čarodějkám, Filipa, ta, jak se jmenovala, Sheila, jako i samotná Tris, prostě je to o ničem, no. Jo, příkazky, přesně tak. No nic, no, děcka, jde to přeskočit a jde to zrychlit, dobře, já to zrychlím, podívám se, jestli se mi na otevře ještě nahoru nějaký bonus content, když pochybuju, pak to stopnu, nahraju to automaticky asi i hned na YouTube, dám si pauzu a já nevím, co budeme dělat večer. Večer můžeme začít Tomb Raidera Underworld roku, já nevím, 2.10, 2.8 to je hra, 2.12 možná. A dáme to i s těma 2 datadiskama, jak jsem slíbila, ale teď nevím, no. A našla jsem si další hororové hry, takže pokud tak pojedeme taky hororovky, já nevím, teď to je úplně hodně. Ale škoda, že třeba není další Zaklínač, protože toho bych si zahrála i hned, kdyby byl. Nebudu kecat, ale to už se opakuje. To fakt nejde přeskočit, jako tak nějak. Ne, to jde jenom zrychlit. No šup, jeď.
Takže tak, no. Francouzský překlad. A jo, měli to dobře udělané. I když jsem si všimla, že překlady byly taky dobré, co jste mohli slyšet v angličtině, dialog, titulky, ale třeba někdy ne. Mohli jste si všimnout, jak jsme dneska mluvili na náměstí s tím Lavajetem, jak tam byl vzadu, tak já jsem tam dala něco, že ne, to jsem určitě nečekal a on odpovídal jinak úplně dlouze, jakože to nečekal, ale že mohl tušit, že tam bude něco jinak, jo, takže tam to chybělo trošičku toho do překladu, ale já jim to nemám za zlé, jako je to dobrá hra, jako fakt ne. Ani náhodou, jo. No nic, no, já se s vámi asi končím, ale čekám, až to tak prostě dojede a uvidíme, jestli tam budu mít něco extra nebo ne. Takže vlastně 4 úkoly, 3 vedlejší jsem neudělala, já jsem je možná udělala, já jsem si nevyvedla odměnu a jeden ten hlavní, který mě štve, to zdímají uši, to mě jako hodně štvalo včera, protože jsem chtěla mít fakt všechno. Ale třeba, na druhou stranu, co jsem v trojce nikdy nesplnila, takže jsem v životě neměla všechny karty na Gwent. Všechny jsem nikdy neměla, to je myslím vedlejší úkol. Jak tam máte tu knihu toho Gwentu a máte pozbírat všechny, tak nikdy jsem je neměla všechny. Yes! Počítačová hra. Zaklínač. 2011 je toto, OK. Počítač. Oh. Siri. Hej, 100%. Ne? Ne? Tak to bude leší. Ne. Jo? Leší chrání, ne? Pokud není... Ne, počkej. Pokud to není... A to je blbost. Aj, aha, dobré, jsem doma. Spadne z kardu. Aha, je mi to jasné. Dobře. To bylo i na začátku, všimli jste si? Dobrý, no nic. Já to vypínám. Úžasná hra, doporučuji. 20 z 10, 30 z 10, 50 z 10. Ne, to jsem možná přehnala, možná jenom 45 z 10. Za mě to teda všechno, budu se těšit příště. Nebo příště kecám za 2 hodiny, za 3 hodiny, že bychom se tady zase znovu všichni sešli. S tím, že ode mě to všechno. Ještě jednou moc děkuji za podporu. Mějte se krásně. Ahoj.